tak prostě tak bychom měli mít připravenou nějakou židli, nebo něco pohodlného, na kterém se nám bude dobře sedět, podle velikosti koně, od země k břichu by to mělo být menší, nebo nějakou stoličku prostě. Měli bychom mít sundané boty a ponožky, zahnuté gatě nad kolena, aby jsme nebyli špinaví. Měli bychom, finta, co jsem se dozvěděla, babičky bylo, že to máš první udělat rukou, jako první ho postavit, ten penis od toho koně. Nevím, já jsem to ještě nepoužila. Bys měl potom uchopit nohama ten penis a měl být tohle, tak by měl být prostě průnik toho penisu a nevím, podle hrubosti nebo tak, aby to bylo prostě těsně. Měl se to udělat buď tak, ale takhle by se hned unavili, bys měl hned unavené nohy, to dělají tak. A měla bys mít někde po ruce připravenou nějakou nádobku na to semeno, nebo něco prostě a kdybys potom chtěla, už bys měla prostě odebrané, tak bys si mohla třeba dát i trošku na nohy, což potom budeš mít úplně jako krásně, jak to máš něco jako krém prostě, tak si to můžeš potom tak nechat na nohy, no. To bylo tak všechno. A měl bys toho koně ještě předtím nějak uklidnit nebo mu dát nějaký pamlsek, aby nebyl ve stresu zbytečně. A třeba když si ten kůň lehne, tak to třeba nemusíš dělat na té židli, ale můžeš to třeba si k tomu sednout. Ale je to vlastně pohodlnější pro toho koně, když leží. No, co bych tomu ještě řekla? No, nevím. A měl by se to dělat tak středně rychle. Nevím. To už fakt nevím.